A ja říkám Ivanovi, kde máš pásy? A jen do piči, zabudol som. Vidíš, tak je to tak, že Kozma jich má 5, ty máš 2. Už se to těžko nosí. Vím, že tam mám jeden opasek. Brother, please talk English, please, English. Yeah, he just said, I asked Ivan where his belts, and he told me that I forget my belts, but there's one of mine. Dory, soon you don't have no belt. Nemáš se bát, že za malou chvíli už nebudeš mít žádný.